Za mnou se připravuje exponát, o němž většina diváků metrobusu nemá ani páru. Připomínka na levostraný provoz a velká součást historie pražské hromadné dopravy. To, co vidíte, je autobus Škoda 506N. Tento autobus se po pražských ulicích proháněl v dobách první republiky. Vyroben byl v roce 1929 a tento typ pro společnost autobusy hlavního města Prahy znamenal sedm nových kusů, se kterými mohli jezdit. Zajímavostí je, že posledních pět kusů karoserí k těmto vozům bylo vyrobeno v Ringhoferových závodech, tedy tam, odkud pochází velká část vozového parku tady ve Střešovicích. Základ vozů dodávala samozřejmě Škoda. Ve své době se jednalo o poměrně koncepčně jednoduché a spolehlivé vozy. Řidič seděl vepředu na plošině vpravo a dveře byly umístěny na levém boku. Přední byly jednokřídlé a na zastávkách se otevíraly. Zadní byly během jízdy otevřené trvale, z čehož cestující těžili hlavně při dobíhání nebo při nastupování a vystupování za jízdy, což musel být docela zážitek, protože tyhle vozy jezdily až 50 km za hodinu. Dobová jízda tímhle autobusem by vám přišla hodně podobná s jízdou tramvají, díky dvoučlené posádce. Průvočí na zastávkách dával řidičovi znamení k odjezdu tak, jak to známe z ringhoferek, tedy šňůrou taženou pod stropem, ukončenou ve zvonku u řidiče. Všechno má svůj čas, a tak jednoho dne přišel i konec těchto autobusů v Pražském provozu. Důvodem byl právě přechod z levostraného provozu na provoz pravostraný. Jejich přepracování by totiž byl výrazný zásah do už tak křehké karoserie, a tak se přistoupilo k jejich vyřazení. A tenhle konkrétní kousek, teda jeho karoserie, se do muzea dostala v roce 2000. Do té doby sloužila na zahrádce ve Stehelčevsi jak jinak než jako Seník. Na závěr by mě zajímalo, především vy, kdo protěžujete karosy a vy, kteří máte rádi citybusy, co říkáte na tenhle autobus?